Ciao, Besties. Das ist wirklich du. Ptatschik. Piu, piu. Piu, piu, piu. Ciao, Besties. Já vás dnešní videa, já jsem Sofie a dnes vám ukážu nějaký školní outfity. Hodně jste si o to říkali na TikToku a na Instagramu. Já jsem si říkala, fakt chtějí tady to video. Já jsem to točila asi, když mi bylo 9 naposledy. Všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je Back to School Outfit. Ty outfity byly... No a dám vám pár nápadů, nějaký ty outfity budou víc basic a nějaký outfity trošku víc extravagantní. A no, my můžeme začít. První outfit a ty džíny jsou zase káče, konversky, tady ty bílý. A to tričko je mamky. A prstínky jsem si k tomu dala, to je Pull&Bear a Shein. A je to takový víc, já nevím, basic bych řekla, je to jenom tílko a džíny, ale zase, jak tady jsou všechny ty motýly a tak dále, je to takový víc vintage vibe. A tady to bych si určitě vzala do školy, je to hlavně hodně pohodlný. Tady ten je úplně obyčejný outfit, když nemáte co na sebe. Já jsem si vzala Nike Air Force One, tady ty džíny jsou ze Sheenu a pak tady to bílý tričko ze Zary a pak takový doplňky. Většina těch mých doplňků je buď ze Sheenu, anebo z nějakého řeckého ostrova. A nebo mi to poslali na Instagram jaký řecký biznis. No, od tam tuď jsou teď. A je to hodně basic. A teď vám ukážu, jak to vlastně můžete víc vystylovat. Můžete si vzít oversized mikinu. Přes tento outfit si můžete dát jakoukoliv mikinu. Já mám radši takový ty oversized název, tak teď jsem vám jenom ukázala, že všechny barvy se k tomu hodí. Můžete si přesto hodit i svetřík s krátkým rukávem, tady ten je ze Sheenu. Můžete si přesto přehodit jakoukoliv košile, tady to je z dětský Zary a je asi 3 roky stará. Jakýkoliv svetřík se přesto hodí, tady ten se mi hrozně moc líbí a myslím si, že je super, když má takhle ty bílé kytky a tady je bílý tričko, bílá. A ten je ze Sheenu. I vestu si můžete přesto dát, jako teď jsem vám ukázala, že džínám a k bílým tričku se úplně všechno hodí. A tady vlastně má ten bílý detail, takže z toho hodí tak nejvíc. A jakákoliv vesta se přesto hodí. A tady ta vesta je ze Stradivarius. A taky jsem vám chtěla říct, tady ten je trošku víc oversized fit, protože ty džíny jsou trošku oversized. A potom jsem si vzala k tomu i oversized vestu, takže jestli jste si všimli, všechny ty věci, co jsem z toho přesto dala, jsou oversized. Když máte mom jeans, tak je to takový hezčí. Já jsem si řekla, že bych mohla udělat i pár outfitů se sukněma, tak tady ten je první, já mám jednu jeanovou sukni, tady je ze Sheenu, zase mám Nike Air Force One, a mám to samý tričko ze Zary, a pak takovou vestu, tady ta je ze Stradivarius, samý řetízky, tady ty prstínky, Pull&Bear, Jar the Brand, Sheen. A tady to je Blicker and Love a pak tady to je, ty kruhy jsou z jednoho řeckého ostrova. No a jako nevím, jestli bys to všichni vzala na sebe, není to tak basic, ale já ráda nosím takový ty vestičky a taky můžete udělat layering s hrozně moc různýma způsobama, jestli chcete to můžete dát bez toho trička, anebo můžete dát polo s krátkým rukávem, nebo i košily, rolák, existuje spoustu způsobů. Tu sukni jsem taky zkombinovala s tady s tou mikinou a právě jsem si říkala, že tady píše Brooklyn s modrou barvou a ta sukně je taky modrá. A jenom jsem k tomu vyměnila ty prstínky, ty ostatní jsou ze Sheenu. Momentálně frčí kombinace barev růžová a hnědá.
A tak jsem si řekla, že bych mohla rovnou jeden takový outfit udělat. Tady ty růžové džíny jsou ze Stradivarius. Tady to je Brandy Melville. A pak ještě mám jako to bílý tričko z té Zary. No a jestli chcete, tak si k tomu můžete vzít i nějakou čepici a kabelku a asi ne do školy. Takhle to vypadá s tou čepicí, protože ta růžová se hodí s tou růžovou samozřejmě. Ta čepice je z nějakého malého krámu na ostrově Nákřeš. Tady ty džíny můžete zkombinovat i se svetříkem. A já nevím, tady ten outfit se mi jako hodně líbí. Vidíte tady ta růžová, tak růžový prstínek, růžový džíny. A jestli chcete, si k tomu můžete vzít i čepici. Tady ten outfit mi dává hodně jako jdu hrát golf s mojím dědečkem vibes. Nevím proč, nevím. Možná tady to i s tou čapkou, já vůbec nevím vidět. Většinou na podzim jsou v módě takový ty nudnější barvy, takový ty tmavší, třeba černá, šedivá, a hnědá a tak dále, ale letos se viděla, že budou hodně barvy, takže jakoby červená, modrá, žlutá, oranžová a všechno to kombinovat úplně a hrozně barevný outfity mít, tak proto jsem si rovnou vybrala i různý barevný džíny a můžete je stylovat s hrozně moc způsobama. No tak jeden z nich je taky a prostě jedna jednoduchá mikina. Myslím si, že to je hodně takový zajímavější, než se to dá třeba s černýma šponovkama anebo s modrýma džínama, nevím. A taky, jestli vidíte, tady to má růžovou a tady ty džíny jsou takový růžový, ale není to přesně ten samý odstín, ale jako to nevadí. Tady ten outfit není pro každodenní nošení, ale kdyby jste se museli oblíknout trošku víc elegantně, tak tady to si můžete vzít na sebe. A ty boty jsou z Bershky, sukně je Stradivarius, polo je Shein, vesta je taky Shein a čelenka je Claire's, a to jsem kupovala asi před 2 rokama. No a jako nevím, možná kdybyste si vzali k tomu tenisky a ne tu čelenku, by mohla být víc na každodenní nošení. Prostě tady to si můžete vzít jakoukoliv vestu, prostě tady ta černá sukně, teď budou hodně frčet a ono se to hodí fakt ke všemu a pak takový polotričko nebo tričko, pošili cokoliv chcete, můžete s tím udělat layering a pak přes tu vestu, no. A já jsem nezměnila žádný boty, nic. A ta vesta je Stradivarius. S tady s tou sukní a polo jsem zkombinovala tady tu mikinu bez kapuce a myslím si, že to je víc casual momentálně, takže je víc každodenní a to se hodí i víc do školy, si myslím. Já vím, že hodně z vás nosí teplákovky do školy, tady to je z Bianca Studio a jestli to chcete trošku víc vystylovat, tak můžete si dát takhle vlasy dozadu a k tomu si vzít kruhy. Tady ty zelený džíny jsem si vzala k té jednobarevný bílý mikině a Nike Air Force One, co Stradivarius a mikina Shein. Tady ty Pepito džíny, který jsem vyhrála ve Sweatshop Challenge, jsem si vzala k té Juicy Couture mikině, co Stradivarius, Juicy Couture, Nike Air Force One, Zara. A je to hodně jako bonbon, jako, jestli chcete, si k tomu můžete vzít takhle čapku. Ne, já nevím, já vím, že to není přesně ten samý odstín růžový, ale nevadí. A nebo můžete zkombinovat jednu jinakší barvu. To je hnědá. Takhle. Mně se to víc líbí s tou hnědou.
trošku ji zapnout. Asi takhle. Ta-da. No a já vím, že tady to není zrovna do školy, ale tady ta kabelka se taky k tomu hodí. To je rychlíké. Jako, chápete. To jsou všechny, myslím si, 20 outfity, co jsem vám dneska ukázala. Jestli chcete vidět víc takových videích, tak mi klidně napište dole v komentářích. No a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte mi zanechat like a taky mi udělat odběr. No a čau do příštího videa.